vyrovnat, přimohleť, levohleť. Není to poprvé, co vám přinášíme reportáž dokončeného díla v obcích Jihomoravského kraje. Tentokrát jsme v Hruškách, kde byla slavnostně otevřena nová hasičská zbrojnice. Máme novou hasičskou zbrojnici, kterou se nám podařilo postavit během jednoho jediného roku, to znamená včetně demolice a potom samotné výstavby. Tady stála původní stará zbrojnice, která v době demolice sice měla teprve 60 let, ale bohužel nesplňovala současné normy, to znamená byly zde nevyhovující technické podmínky, bylo sociální zařízení a také bylo nevyhovující garážové stání. Celá stavba nás vyšla na necelých 17 milionů korun, přičemž 4,5 milionu korun jsme obdrželi z ministerstva vnitra České republiky, další 3 miliony poskytl Jihomoravský kraj ze svého rozpočtu a 2 miliony jsme obdrželi z dotace ministerstva pro místní rozvoj prostřednictvím místní akční skupiny Jižní Slovácko. Hasičská zbrojnice především poskytuje zázemí naší jednotce sboru dobrovolných hasičů. Jak jsem říkala nebo vzpomínala, je zde nové garážové stání, nové šatny a to jak špinavá, tak čistá, které musí být zřízeny dle platných norem. Je zde nové sociální zařízení a také školící centrum místnost, včetně nějakého zázemí pro přípravu občerstvení. Toto jsou třeba věci, které původní hasičská zbrojnice nesplňovala? Samozřejmě nesplňovala. Původní hasičská zbrojnice byla postavená v 70. letech minulého století v akci Z a absolutně nesplňovala veškeré stanovené normy. Dokonce i členové hasičského sboru připojili ruku k dílu a významnou měrou pomohli. Jak se zapojili? Především se podílili na té samotné demolici a nebyli to jenom oni, byla to i speciální jednotka hasičského záchranného sboru z Jihlavy, která provedla samotné demoliční práce prostřednictvím své dostupné techniky. Nové hasičské zbrojnice nyní vidíme častěji. Co pomohlo tomu, že spousta obcí se pustila do těchto nových staveb? Ministerstvo vnitra roku 2016 vytvořilo 3 dotační tituly. Jeden dotační titul je na dopravní automobily, jeden dotační titul je na cisterny a jeden je pak na zbrojnice. A v rámci dotačního titulu na zbrojnice se od roku 2016 do letošního roku z tohohle dotačního titulu de facto už vyčerpalo 152 milionů a bylo postaveno 40 zbrojnic v Jihomoravském kraji, taková, jaká je de facto tady v obci Hrušky. Slavnostní otevření probíhalo za účasti pozvaných hostů, za přítomností hejtmana Jihomoravského kraje pana Jana Grolicha a dalších významných osobností. Čeho si nejvíce vážíte na práci hasičů? Tak ono, když jsme zrovna v Hruškách, které postihlo tornádo, tak já k tomu mám jakoby řekl hodně citovou vazbu tady a myslím, že zrovna taková obrovská událost, která postihla i Hrušky, tak ukazuje, že jsou potřeba nejenom ti profesionální hasiči, ale i ti dobrovolní a myslím, že tady je to úplně symbolické. Následující den měli také občané Hrušek možnost přijít si prohlídnout novou hasičskou zbrojnici. Co byste hasičům do budoucna popřála? Zcela určitě bych jim popřála to, co říkal pan hejtman ve svém úvodním slovu při stříhání slavnostní pásky a to co nejméně výjezdu a v případě, že tyhle výjezdy se uskuteční, tak šťastný návrat domů ke svým rodinám.